vás zdravím ze studia Vang v Hranicích a dneska bychom si řekli něco o vonných tyčinkách, protože to je něco, co je mi blízké a ve své podstatě je úzce spjato i s buddhismem a s Nepálem, s Indií a s touto oblastí východních zemí, odkud vonné tyčinky pocházejí. A já vonné tyčinky dovážím do České republiky, protože když jsem byl na výletě v Nepálu, konkrétně v hlavním městě v Katmandu, tak mimochodem, kromě dalšího, jsem se tam taky byl podívat na vonné tyčinky a další podobné zboží, které sám používám a které si myslím, že by mohlo být přínosem i pro ostatní, protože mám kolem sebe několik přátel nebo známých nebo i lidí, kteří navštěvují tady studio, kteří si vonné tyčinky kupují. A většinou to začíná tak, že si člověk pořídí vonné tyčinky někde na tržnici. Takové ty, určitě jste to možná někdy viděli, balíček vonných tyčinek, který stojí třeba 20 korun, nebo někde i méně, třeba 15 korun. A to jsou vonné tyčinky, které ale nemají žádnou kvalitu a v podstatě nejsou ani přírodního původu. Je to nějaká uměle vytvořená směs, chemická, která potom vlastně ani nevoní. Takže výsledek toho, když si člověk koupí tyhle tyčinky někde na tržnici nebo u prodejců, třeba v různých takových vietnamských obchodech a tak podobně, tak to jsou tyčinky takové nevalné kvality, nebo spíše lépe řečeno špatné kvality. A výsledek je takový, že člověk zjistí, že mu to vlastně vůbec nevoní, nebo naopak, že mu to zapáchá a už si je nikdy nekoupí. A to je teda velká škoda, to můžu říct zodpovědně, protože když si pořídíte vonné tyčinky kvalitní, které jsou třeba dovezené právě z Nepálu, anebo i z jiných zemí, z Bhutánu, a nebo z Tibetu, tak to jsou vonné tyčinky, které jsou přírodního původu a je mnohem menší pravděpodobnost, že by vám třeba nevoněli. Může se to pochopitelně stát, protože ne všechno člověku je příjemné a třeba mě osobně úplně nevoní jalovcové vonné tyčinky, ty zrovna úplně nemusím, takže těm se vyhýbám, ty si třeba nezapálím. Ale zase někomu dalšímu můžou vyhovovat. Ale vesměs, když to vezmeme tak jako v balíčku, tak všeobecně ty přírodní vonné tyčinky jsou takové velice příjemné a mají blahodárné účinky. Takže hlavní důvody, proč se vonné tyčinky používají, tak jsou zejména k chrámovým obřadům, což se děje v Nepálu, v Tibetu, v Indii se používají hojně, v Bhutánu a v dalších asijských zemích. A samozřejmě, pokud je nějaký chrám kdekoliv, třeba v Evropě nebo v Americe, tak i tam se vonné tyčinky používají. To je hlavní účel, takový pro mě teda hlavní. A potom ty další jsou například takové, že vonné tyčinky mají blahodárné účinky na mysl. Je to popisováno i na některých vonných tyčinkách.
a navozují v člověku takové příjemné pocity nebo pocit relaxace, určitého uvolnění. Většinou, když se třeba řekne pojem vonné tyčinky, tak se člověku asi vybaví příjemná atmosféra, buddha, relaxace, žádný stres a tak podobně. Tak přesně takovou atmosféru určitě vonné tyčinky taky mohou pomoct navodit a určitě také ke zmírnění stresu nebo napětí nebo různých úzkostí. To také některé tyčinky vyloženě tady tyhle stavy mysli uvádějí na svých obalech, takže za tímto účelem také. A já mám pro vonné tyčinky asi trochu slabost, protože, jak jsem říkal už před chvílí, tak když jsem byl na návštěvě v nepálském Katmandu, tak tam v podstatě vonné tyčinky potkáte všude možně. Řekněme, jako s nadsázkou na každém rohu. A většinou ty vonné tyčinky vytváří takové velice příjemné prostředí opravdu, když člověk jde a cítí ten závon a spojuje si to právě s nějakou pohodou a s neukvapeností a s klidnou myslí. Takže vonné tyčinky, na ty jsem se tam byl podívat osobně a tehdy jsem tam taky učinil můj první objednávku u mého kamaráda Dipendry, se kterým spolupracuji do dneška. A jsme společně v kontaktu a od něho doplňuji zásoby. Takže vím přesně, odkud ty vonné tyčinky pocházejí, kdo je prodává a vím, co od nich můžu čekat. Že se v podstatě nejedná o nějaký náhodný nákup někde na internetu, nějakého zboží, o kterém bych vůbec nevěděl, odkud pochází nebo z čeho je vyrobené. Můj kamarád Dipendra je můj hlavní dodavatel a zásobuje mě tady těma tyčinkama. Já vám je postupně ukážu. A velké malé překvapení je, že se nejedná jenom vyloženě o vonné tyčinky, ale že se jedná také o nějaké jiné formy těch v podstatě kadidel, protože ony vonné tyčinky jsou jakási forma kadidla. A kadidlo je v základu rostlinná pryskyřice, která je v pevném skupenství a když se zahřeje, tak se samozřejmě rozstaví a do vzduchu se uvolňují různé esenciální oleje a aromaterapeutické látky. No a když jsem byl v tom Katmandu a konečně se mi podařilo najít Dipendru, tak on mě vzal ze svého obchůdku, který byl takový menší, v podstatě jsem si první říkal, že úplně nevím, jestli si u něho něco vyberu, ale už jsem ho viděl dříve na internetu jako jednoho z nejlepších prodejců v Katmandu a on mě sebou vzal do, řekněme, skladu vonných tyčinek a prošli jsme takovou pasáží a já už jsem si chvíli říkal, že vlastně vůbec nevím, kam mě vede nebo kde se ocitnu a ocitl jsem se ve velkém skladu, kde jsem viděl snad několik tisíců vonných tyčinek a tak to jsem ještě v životě nikdy neviděl. Opravdu obrovské kopy vonných tyčinek, na sobě poskládaných volně, už zabalených, různé balení. To byly prostě obrovské kopce vonných tyčinek a různých balení a ta vůně, to bylo nepředstavitelné. A mezi těma haldama vonných tyčinek seděly ženy a dívky a vyráběly ty jednotlivé vonné tyčinky, balili je a to byla velice příjemná atmosféra. No, a když jsem to viděl, s jakým množstvím těch tyčinek Dipendra pracuje a kolik jich posílá do světa a že vlastně posílá na všechny kontinenty naší planety, tak jsem si říkal, že si tam určitě vyberu. A nelituju toho a do dneška
jak jsem říkal, od něj odebírám voné tyčinky a mám je v nabídce tady v Hranicích ve studiu, kam se můžete taky ostatně přijít podívat. Pokud byste chtěli, tak se mi určitě ozvěte. Můžete si přijít přivonět a vybrat si nějaké, popovídat si o nich a cokoliv, co vás napadne, třeba k voným tyčinkám nebo k čemukoliv jinému, k té atmosféře celkově, k atmosféře Nepálu, k atmosféře buddhismu a tak dále. Abych zase nemluvil moc dlouho, tak vám některé ty voné tyčinky ukážu. Asi bych jako nevybíral úplně všechny, protože to bychom tady byli dlouho. Ale pro takovou ilustraci, z čeho je třeba výběr, tak vám můžu ukázat třeba nepálské voné tyčinky. A ty nepálské voné tyčinky jsou na bambusové štěpině. A bambusová štěpina, to je takové to malé tenoučké dřívko, na kterém je namotaná ta směs rozdrcených bylin. Takže nepálské voné tyčinky, to jsou tyto. Já vám jich pár ukážu. A nepálské se vyznačují zejména tím, že jsou dost silné. Kdo máte rádi silnou, hutnější vůni, tak určitě bych doporučil nepálské. A někomu to vyhovuje, někomu to nevyhovuje. Někdo si třeba při pálení nepálských voných tyčinek otevře okno trošku nebo udělá trošičku jako průvan, aby ten vzduch úplně nestál, ale někdo má rád takovou těžší vůni. Takže nepálské voné tyčinky jsou tady takové třeba, ty mám. Ty jsou vyráběné přímo v Katmandu a jsou vlastně kompletně vyráběné ručně. Když si vezmete, tak tady mám třeba horské květiny, dále je legendární santalové dřevo. To prostě nesmí chybět nikde, protože santalové dřevo je jedna z hlavních ingrediencí v podstatě velké většiny voných tyčinek. Ať už si koupíte jakékoliv, tak je vysoce pravděpodobné, že z 50% v těch voných tyčinkách v té směsi bude santalové dřevo. A santalové dřevo, jak víme, voní velice pěkně. A pak ještě krásně voní agarové dřevo, ale santalové dřevo, to je evergreen. Takže tohle jsou nepálské voné tyčinky, santalové dřevo. Tady je na zadní části napsané Gift of Nature. Takže Nepálci tady vám říkají, že se jedná o dárek přírody. A píšou dále, že voné tyčinky jsou 100% přírodní. Nejsou v nich žádné živočišné extrakty a nejsou v nich žádné uměle přidané vůně. Že se jedná o přírodní voné tyčinky. Takže sezbírané byliny, rozemleté na velice jemný prášek, smíchané s nějakým pojídlem, někde se dokonce používá med, ale pokud je to pojídlo jiné než med, tak je přírodního původu. No a tady ta směs je potom namotána na tu bambusovou štěpinu a potom se několik dní celé tyhle voné tyčinky suší na slunečním světle. Až jsou vysušené, tak jsou zabaleny. A tady v tomhle případě, tenhle obal, je takzvaný papír, kterému se říká lokta. A to je ručně vyráběný papír. No a tady tyhle nepálské voné tyčinky jsou ještě charakteristické tím, možná jste si toho všimli, že tady je na každém balení ještě semínko nějaké květiny nebo rostliny. Takže když jsem se s kamarádem Dipendrou v Katmandu bavil o těchto tyčinkách, tak říkal, že když má člověk čas, tak to semínko může zkusit zasadit a možná, že mu z něho něco vyroste. Takže tady je směs Golden Nagchampa, tedy zlatá Nagchampa, a Nagchampa to je další evergreen.
spíše indický. Nakchampa je směs bylin, která je typická pro indickou kulturu. Takže když si k tomu přivoníte, to je prostě nádherná vůně. A kdybych měl říct, které z těch vonných tyčinek nepálských, tady těch, jsou nejčastěji prodávané, tak určitě se jedná o tady tyhle dvě. A je to santalové dřevo a je to zlatá nakchampa. Dvě absolutní klasiky. Myslím si, že když nemáte zkušenosti s vonnýma tyčinkama a tyhle dvě si vyberete, tak určitě neuděláte chybu. Takže ty bych vám doporučil. A pak tady ještě teda z těch nepálských mám třeba v modrém balení ambra a Palo Santo, to je taky velice oblíbená směs. Palo Santo. Dále třeba frankincense, anebo jsem tady ještě vybral na ukázku Kama Sutra. A to z toho důvodu, že nepálská kultura má hodně blízko k indické kultuře a indická kultura se rovná Kama Sutra. Takže tady je směs i Kama Sutra pro ty, kteří by chtěli vonné tyčinky použít i na některé specifické účely. A na každém tom balení vzadu je ještě napsáno May peace and love prevail in the world. Takže takové přání, kéž mír a láska ve světě převáží nebo zvítězí, nebo jako se rozprostře po celém světě. Takže to je na každém tom balení uvedeno. A v podstatě, ať to balení už jede kamkoliv do světa, tak s ním jede i tohle přání z Nepálu. Do Evropy, do Ameriky, i jinam do Asie. Takže to je takové velice pěkné. Oni Nepálci, nebo i Tibeťané, Indové si dávají na těch vonných tyčinkách záležet a je to pěkné. Mně je sympatické, že je ručně vyráběný i obal a že to má takové jako obrovské kouzlo. Myslím si, že když se s těma tyčinkama setkáte, tak se absolutně nedá srovnávat, když bychom vzali, já tady nemám, já jsem kdysi tady měl k dispozici i jako pro ilustraci, vyloženě pro ilustraci ty tyčinky z tržnic, které jsou k dispozici u nás v České republice. A tyčinky z tržnic, ty umělé, a tady tyto, nebo kterékoliv jiné, co tady mám, se společně nedají absolutně vůbec srovnávat. Takže to jsou nepálské tyčinky. Pak tady máme ještě Lovely Backflow Incense Cones a to jsou vonné jehlánky, nebo možná u nás je známe jako Františky. Takže tady mám Backflow Incense Cones. Všechno je to zase ručně vyráběné krabička. I ty samotné jehlánky uvnitř jsem vám taky ukážu. Takže tohle je třeba agarové dřevo. A to taky velice pěkně voní. V podstatě agarové dřevo a santalové dřevo. Dvě nádherné vůně. A potom další nepálské, to jsou přírodní vonné jehlánky. Je santalové dřevo a himalajské dřevo. Takže opět jsou to vždycky byliny, které jsou zesbírané v oblastech Himalájí a v oblastech plání v Nepálu. To jsou v podstatě rostliny, které mají své specifické názvy a nejsou ani do češtiny přeložitelné. Já když jsem vyráběl svůj e-shop, na kterém najdete vonné tyčinky a všechno, co prodám tady ve studiu v Hranicích, tak jsem se snažil ty názvy bylin přeložit do češtiny a jelikož to jsou byliny, které nikde jinde na světě nerostou, tak český ekvivalent nebo český název pro ty rostliny a byliny neexistuje. Takže na e-shopu najdete různé takové jako krkolomné názvy
ale s tím si hlavu nedělejte. Jsou to byliny, které prostě voní moc pěkně a když se dají dohromady v těch jednotlivých směsích, na což mají Nepálci a třeba i ty ostatní kultury talent, tak výsledek je opravdu nádherný. Takže já vám tady můžu ukázat ještě samotný jehlánek, ale určitě jste to už někdy viděli. Takže třeba tady mám ještě himalajské květiny. Jehlánek je takový klasický. Špičku zapálíte, necháte chvíli prohořet a potom postavíte na podstavec a necháte vyhořet. Tady ten jehlánek hoří přibližně 15 až 20 minut. Takže taková ideální doba k provonění místnosti nebo nějakého většího prostoru. A dále, co máme k dispozici, tak jsou potom ještě tibetské vonné tyčinky, to jsou tyto. Tady můžete vidět, že to jsou takové velice pěkné balení. I toto, já je všechny nepoberu takhle do ruky, asi aby byly vidět. A tibetské vonné tyčinky se vyznačují tím, že když si k ním přičichnete, takhle k nezapáleným, tak oni v podstatě nějak jako extra nevoní. Začnou vonět, až když je zapálíte. A jejich druhá charakteristika je ta, že nemají bambusovou štěpinu uprostřed, to dřívko. Takže vezmete vonou tyčinku, tady vidíte, vám ukážu, balení ještě uvnitř, je tady knoflíček na zavázání. A celá ta krabička je vyráběná ručně. To je úžasná věc. Vypadá to opravdu nádherně. A tady takové vonné tyčinky vyrábějí i ve volnočasových aktivitách mniši v klášterech, v Nepálu, v Tibetu. A každé to balení obsahuje malý stojánek, ale to je takový jenom, jako bych řekl, nouzový stojánek. Protože snad to půjde vidět, nevím, jestli to zabírá. To je takový malý nouzový stojánek, do kterého úplně nedoporučuju tu vonou tyčinku postavit, protože se to může celé vyvrátit a přece jenom ten konec hoří, takže to není úplně nejbezpečnější. Ale je možné si koupit taky pevnější stojánek. Mám dřevěné, ty vám taky ukážu. Takže stojánek takový. A potom s malým povídáním, které je tady zastrčené, tak jsou i vonné tyčinky. A vidíte, že se jedná o takový balíček ručně vyráběných tyčinek. A u tady těch tibetských je ještě typické, že u nich jde vidět v té jejich struktuře větší kousky bylin, protože třeba ty nepálské vonné tyčinky jsou mleté na velmi jemný prášek. Tam to je prostě prášek, jako byste vzali třeba mouku. Ale u těchto tibetských ty jsou mleté na hrubší strukturu a v nich jdou vidět i kousičky bylin různých kořínku a tak podobně. A tibetské vonné tyčinky se vyznačují spíše tím, že jejich vůně je taková zemitější, blíže matce zemi. Takže tady toto jsou tyčinky třeba bílá tára. Tára je v buddhismu. Tára v buddhismu reprezentuje mateřský soucit. Pak tady máme karma incense. To jsou vonné tyčinky, které se dají používat i k pročišťování karmy. A samozřejmě, že to není samospásné, že se vám negativní karma nepročistí jen tím, že zapálíte vonné tyčinky, že se to všechno uděje samo. Člověk se k tomu musí přičinit sám.
jinými metodami, ale určitě jako podpůrná metoda doporučuju a taky velice pěkně voní. Pak tady jsou voné tyčinky World Peace Incense, takže voné tyčinky pro světový mír a ještě namátkou třeba Dharma Chakra Incense, takže Dharma Chakra je symbol ušlechtilé osmidílné stezky v buddhismu a to je, nevím, jestli to jde vidět nějak hezky, nebo nejde. A Dharma Chakra Incense taky velice pěkně voní. A to kolo dharmy jste možná už někdy viděli, pokud se zajímáte více o buddhismus. Je to kolo, které má vypadá jako kormidlo, má 8 hrotů, takže to jsou oné tyčinky tyto a pak ještě jsou tady takové v menším podání, tranquility, takže ty jsou na jako vyrovnanou mysl a energy jsou žluté, posílení životní energie a ten vnitřek je zase podobný, ukážu vám to ještě. Tady je stojánek větší, ten už je použitelnější. Takový pěkný. A voné tyčinky jsou zabalené v obalu. Tak a ještě vám ukážu voné provázky, kterým se říká v Nepálu Dupája. A to je moje oblíbená věc taky. Ostatně, já to mám všechno oblíbené. Voné tyčinky, voné provázky, všechno. Takže vám ukážu ještě voné provázky. Tady jde o to, že ta bylinná směs je namletá na jemnější prášek, ale není nanesená na bambusovou štěpinu, ani není ušoulaná do těch tyčinek bez bambusové štěpiny, ale je bez jakéhokoliv lepidla zamotaná do rýžového papíru a zakroucená. A vezmete voný provázek, ukážu, tady mám tak ještě otevřený, to dávám jako vzorek do objednávek, když si zákazník zaplatí předem. Voné provázky, doufám, že to jde dobře vidět. Bylinná směs zamotaná v rýžovém papíru a zakroucená. Takže vezmete a tady tu menší část zapálíte, necháte chvíli prohořet, uhasíte plamen, položíte na třeba porcelánový talířek, hlavně ne na nic dřevěného nebo na něco hořlavého a necháte vyhořet. Jsou různé, tady tyhle se jmenují healing, takže to jsou tyto, to mám rozbalené, ale jinak samozřejmě jich tam je 20, takže healing, tady je napsané slightly spicy and fruity, takže takové lehce kořeněné a ovocné. Pak jsou herbal, takže bylinkové. A další je santalové dřevo. Takže santalové dřevo nejenom v tyčinkách, ale evergreen i jako voné provázky. A vidíte, že tady to jde dobře vidět, že v každém tom balení je i takový stojánek, ale já ho třeba osobně nepoužívám a vždycky ten provázek položím na porcelánový talířek malý. To jsou jeden druh a pak jsou ještě tady takové buclaté balení, tady je, vidíte, jalovcová vůně,
takže namletý jalovec. Další je, jmenuje se Vajra Sacred Aroma. A to je někdy největší sranda, že u některých těch vonných tyčinek nebo vonných provázků a dalších produktů je takový všeobecný název a úplně konkrétně se nedozvíte, které byliny jsou součástí, protože to prostě nechtějí prozradit. Takže třeba Vajra Sacred Aroma, tady se dozvíme, že se jedná o soubor nevářských bylin. A Nevár, to je kultura, která byla ještě před Nepálem. V Nepálu se říká, slyšel jsem to i v jednom dokumentu, že v Nepálu žijí Nepálci, ale ještě stále tam žije pár lidí z kultury Nevárců. Takže to je Vajra Sacred, takže Vajra je v buddhismu jako hromoklín, nebo by se dalo jako hromoklín se překládá, nebo buddhisti říkají Vajra prostě jednoduše Vajra. A tady vidíte možná, že to půjde i vidět, je zobrazená. Vajra se objevuje vždycky ve společnosti zvonku Dilbu. A sacred aroma by znamenalo jako posvátné aroma, takže voní to pěkně, ale jaké konkrétní složení je, uvnitř se nedozvíme. A tady je santalové dřevo, ještě další zase. To jsou vonné provázky. Tyto jsem vám ukázal a ještě bych vám mohl ukázat stojánky. Tady je obyčejný, takový levnější, dřevěný. To je menší varianta, ale takový vyšší, když se podíváte. A má prostor pro tibetskou vonou tyčinku, to je ten prostřední, uprostřed. Širší. A potom po stranách, pokud to půjde vidět, možná, že jo, tak jsou ještě čtyři malé otvory pro nepálskou vonou tyčinku na bambusové štěpině. To je vyšší a menší a potom je ještě takový širší stojánek, ale na výšku je menší. A co dalšího, kromě vonných tyčinek, které mám třeba ještě, tak jsou buddhistické mály a plánuju, že bych dovezl ještě i náramky, protože třeba hodně lidí by měl zájem o náramek, ale ne o vyloženě o buddhistickou málu, ale ukážu vám, jaké konkrétně mám k dispozici. Takže třeba tady mám ještě mály, které jsou ze semínka stromu Bodhi. Takže to jsou takové další klasické. Je to 108 korálků. Takže takové. A ještě mám i menší ze santalového dřeva. K tomu, když si člověk přivoní, tak úplně cítí tu stejnou vůni jako v Nepálu. Je to moc pěkná vůně. A tyhle jsou drobnější. To je průměr korálku 6 mm. Takže to je buddhistická mála ze santalového dřeva. Krásně vonící, krásně vypadající. Santalové dřevo je jedno z nejklasičtějších, které se používá i pro výrobu buddhistických mál. Je to vlastně počítadlo pro
počítání manter. O tom jste možná tak někdy slyšeli, jestli ne, tak doporučuji si o tom i něco více třeba nastudovat. To jsou zajímavá témata. A pak tady mám ještě mály z běžného dřeva. Z tmavého a všechny tady tyhle mály, které jsem vám ukázal, tak jsou vyráběné v nepálském Katmandu. Není to žádný dovoz, není to žádný produkt, který by byl třeba vyrobený v Číně a potom dovezený do Nepálu, ale jsou to opravdu všechno mály, které jsou ručně vyráběné v Nepálu. A ještě bych vám mohl v rychlosti ukázat, řekněme, lepší stojany, jsou kovové, na voné tyčinky, které jsou sice dražší, ale jsou moc pěkné, tak vám ukážu některé z nich. Nebudu úplně vybírat všechny, ať to není nudné, ale třeba ty nejlepší vám ukážu. Takže třeba tady takový mosazný stojan, menší, a je to taky ruční výroba v Nepálu s Budhou. A je tam nahoře prostor na vonou tyčinku. A okolo je prostor na odpadávání toho popela. Že jo, to je jasný. Na takových nožičkách. Takže pěkný stojan s buddhistickými vyobrazeními. To je moc pěkné. Pak další, který tady mám, tak to je opravdu nádhera. To je taky stojan na voné tyčinky. Je taky mosazný a nahoře má symboliku tady tuto, kterou, když poletíte do Nepálu a budete se pozorně dívat, tak ji uvidíte i na buddhistických klášterech. A tady ten vršek je tedy odstraňovací a potom uvnitř, když se podíváte, tak je taková vložka na tyčinku, buď na položení, anebo tady vidíte, že je na zasunutí té volné tyčinky, takže ten popel tyčinku máte takto zasunutou a popel odpadává tady do toho zásobníku. Takže takhle. A takhle to vypadá kompletně. Nahoře jsou průduchy, takže když potom zapálíte tyčinku a necháte zavřenou do horní část, tak i přesto může ta vůně procházet. Tak, to by bylo jako ukázka, si myslím, všechno. Jako takový základní nějaký úvod do toho, co jsou to vonné tyčinky, na co se používají a jak se dělí. Kdybyste se chtěli podívat nebo si třeba nějaké vyzkoušet, pořídit si, tak můžete navštívit můj e-shop. Adresu vám dám dolů do popisku pod video. A kdybyste se chtěli přijít podívat osobně do studia, nějaké si vybrat, popovídat si o nich nebo si k ním přivonět, což je nejlepší, tak se mi ozvěte a domluvíme se. Tyčinky jsou tady k dispozici, je všechno další zboží a ještě i nějaké zpívající mísy z Katmandu. Takže se mějte zatím pěkně a já ještě v takovém závěrečném střihu vám ukážu ty vonné tyčinky, jak je tady mám a zpívající mísy a uvidíte tam třeba ještě nějaké další stojánky kovové na vonné tyčinky a tak dále. Takže se mějte pěkně, já děkuju za pozornost a
Brzy na viděnou, buď tady ve studiu, anebo u dalšího videa. Ahoj.